Vítej u prvního dílu videoprezentace Chalupa u babičky. V tomto díle si řekneme více o tom, kde se chalupa nachází z geografického hlediska. Obec Kostelec leží v Jihomoravském kraji, 50 km jižně od Brna na rozhraní dvou rekreačních oblastí – Slovácko a Chřiby. Rekreační oblast Slovácko, která leží na jih od obce, se nachází za mými zády. Na severní straně se zvedají výběžky pohoří Chřibů. Obec Kostelec leží asi 2 kilometry od města Kyjova. A to je z prvního dílu vše. Další informace očekávej již brzy.